rozpětí jednotlivých závodníků už 3 minuty. Tak, teď to vypadá na jednoho z rychlejších, přestože dopadne pěkně ve svítivém oblečku. Cyklosport Sedláček.
Nejrychlejší borce kategorie Masters 2. Milan Smetaník, Michal Červenka, vítěz Milan Čižinský. Tak a my jdeme na kategorii Masters 1. Místo třetí, to je Rumburg Kola Brabec CZ, Lukáš Jirkovský. Místo druhé, Kološov Tým CZ, Jan Malínek. A dnešní vítěz Masters jedniček z týmu Kološov Tým CZ, Tomáš Pičel! Jedna. Kategorie expert. Místo třetí. Third place z Německa. From Germany. Yeah.
soupeř a vítězný David Čonka. To jde jenom na web. Tak a ještě jednou potles pro pět nejrychlejších juniorů. Tomáš Škarek, Jirka Kaňa, Vojta Roušavý, Petr Folvarčný a vítěz Hudko Robenek. A se s tím prostě nemaže. Tři nejrychlejší dámy, Martina Očadlíková, Katja Lehtinen a vítězka Simona Jirková. Místo čtvrté, Bikestrike.com, Martin Mikulenka. Třetí místo, Ganger Carabic Bike Team, Lukáš Plichal! Místo druhé, Bikestrike.com, Petr Třešňák! A vítěz prvního závodu českého poháru ve sjezdu, tým Bikestrike.com, Jan Čepelák! Krásný výkony na trati. Já zároveň děkuju moc Markovi Pavlíčkovi, řediteli závodu a celé jeho partě, včetně Michala Márošiho a dalších borců, kteří se podíleli na přípravě téhletý úžasné tratě. Díky moc za to, že jsme tady mohli závodit ve Špindlu. Díky moc vám všem, že jste přijeli, ať už závodit, anebo fandit. A budeme se těšit na dalších závodech českého poháru ve sjezdu, ať už to bude v Koutech nad Desnou, anebo v Liberci. Díky moc, šťastnou cestu domů a mějte se fajn.